Tak v tuto chvíli se dá říct, že Mladá fronta šíří možná lehce poplašnou zprávu, protože žádný takový návrh nebyl podán. To druhé čtení, kdy bylo možné podat změny zákona o elektronických komunikacích, který... No, tak toto ani podáno není, že je nějaký návrh, ale že o tom debatujete. To znamená, že nějaký záměr, jak to udělat, máte. No tak ten záměr tady právě není. To je ten základní kámen úrazu. Samozřejmě ve chvíli, kdy se objevila kauza Davida Ratha a nejen jeho, ale i v minulosti stížnosti jednotlivých poslanců na to, že by například po vzoru Německa, pokud se týká výkonu mandátu, neměl být takovýto odposlech prováděn a v souvislosti s tím by mohlo docházet k tomu, že by byly zpochybňovány jednotlivé důkazy, ať už u soudu nebo u soudu ústavního, tak je tady možná legitimní debata. Já jsem přesvědčen, že je správná, že by v zákoně zcela jasně mělo být řečeno, že je možné provádět odposlechy ústavních činitelů, a to včetně poslanců, protože by neměli být vyňati ze zákona. Druhá otázka, která s tím samozřejmě může souviset, je, zda by ono povolování, a nejen u poslanců, senátorů a třeba soudců, mělo být stejné, jako je dnes, ale také zda by se mělo změnit do budoucna i u ostatních osob, jaká je kontrola. A všichni jsme mohli vidět zaváhání pana ministra Pospíšila a to, co se dělo například ve Varnsdorfu, kdy soudce, předseda ústavního soudu, byl odposloucháván, respektive byly získávány informace o tom, s kým komunikuje a kdy díky povolení soudu. A ty kontrolní mechanismy se neukázaly jako dokonalé. Není to jenom selhání, když připomínáte tedy tuto kauzu, není to jenom selhání konkrétních lidí, kteří prostě nedodrželi systém, že někdo nekontroloval tak, jak měl a konec konců nakonec se na to přišlo? Nepochybně to bylo selhání těch konkrétních lidí, ale otázkou je, kolik ještě takových selhání je, o kterých nevíme. Já myslím, že důležité je, že by každý měl být postaven před soud, pokud se dopouští trestné činnosti, a proto by zákon měl jasně specifikovat. Pokud by o tom měl být spor, který bude vyvoláván v budoucnu anebo bude vyvoláván v souvislosti s Davidem Rathem, tak by mělo být zcela jasně zákonem řečeno, že je možné odposlouchávat, sledovat a nasazovat další prostředky proti poslancům, senátorům, soudcům a dalším. A jak říkám, ta debata v budoucnu může být o tom, a teď se skutečně žádná konkrétní debata nevede, nezabýval se tím ani výbor, ani poslanecká sněmovna a žádné návrhy v této věci podány nebyly. Zda by například ono povolování nemělo probíhat způsobem, že by nemohl tento návrh podávat jakýkoliv státní zástupce, ale třeba krajský státní zástupce, tak aby ta odpovědnost za to byla vyšší, neboť například nasazení odposlechu na poslance opozice může nakonec znamenat, že se sice neodhalí žádný trestný čin za rok odposlouchávání, ale budou zneužity informace o tom, jaké kontakty má daný politik, jakou strategii ta strana volí, a mohou být samozřejmě zneužity v tom politickém boji. A to rozhodování by mělo být na tom nejvyšším soudu v případě poslanců, zatímco v ostatních případech to dělají ostatní soudy? To je otázka na debatu, zda vůbec k takovéto speciální úpravě pro ústavní činitele přistoupit. Ptám se na vaše názory teď. Pokud takováto debata v budoucnu bude, a to je otázkou, zda skutečně bychom měli jít odlišením a oddělením ústavních činitelů od ostatních možných podezřelých, a o tom si skutečně nejsem zcela přesvědčen, tak samozřejmě je na debatu nejen nejvyšší soud, ale také například speciální senáty vrchních soudů, protože ty třeba dnes rozhodují o odposleších pro zpravodajské služby a z nich zatím žádné úniky nebyly. Nedozvídáme se dnes a denně z médií, kdo je odposloucháván zpravodajskou službou, a myslím, že tahle ta úprava se v zásadě osvědčila. Ale je na zvážení, zda po nějaké analýze toho, jak vypadá tato úprava obdobně v evropských zemích, vůbec se cestou změny zákona vydat. Mluvil jste o tom, že zákonodárce by nesměl být například jako v Německu odposloucháván v souvislosti s výkonem mandátu. Ten konkrétní příklad, který teď známe, příklad Davida Ratha, ten spadá do této kategorie, anebo to je vyloženě trestná činnost podle vašeho názoru? Podle mého názoru do té kategorie nespadá, ale tak, jak jsem se seznámil s tou úpravou v Německu, která je velmi přísná, která v zásadě nedovoluje odposlouchávat poslance v souvislosti s výkonem mandátu, tak myslím, že by se u nás neměla uplatňovat a že by ta úprava německá
neměla získat podporu v naší sněmovně, ani si myslím, že by ji nezískala. Německo vychází z jiných skutečností, z jiných zkušeností, daleko větší totality, než kterou jsme zažili my tady, a myslím, že není potřeba, abychom takovéto ochranné mechanismy ve vztahu k parlamentu tady stanovili my, a ta úprava německá je svým způsobem výjimečná a nemyslím si, že bychom se k ní měli blížit. Ústavní soud dnes řekl, že ústavní práva Davida Ratha zkrácena nebyla. Berete to jako hotovou věc, že všechno kolem vyšetřování záležitostí Davida Ratha bylo v pořádku? Tak zda všechno bylo v pořádku, se dozvíme až poté, co proběhne onen soudní proces, kdy bude rozhodnuto na úrovni prvního, druhého stupně a možná i... No, jde o ty kroky, které se zatím udělaly teď, o tom ústavní soud mluvil. Ty tedy byly v pořádku, tak toto berete. Pokud se týká konkrétně onoho zatčení, respektive zadržení a následného uvalení do vazby a o to, zda to bylo v souladu s ústavou, tak já jsem již na začátku říkal, že byť je to nezvyklá situace, tak jak jsem si mohl prostudovat ústavu, tak je evidentní, že tato možnost tady byla. Dnes ústavní soud dal za pravdu těm, kteří říkali, že to možné je, těm, kteří tak činili, to znamená státním zástupcům a soudci, který rozhodl o uvalení do vazby, a myslím, že na to ukazuje i ten výklad ústavy, který jasně říká, že poslanec je po onom zadržení odevzdán soudu. A ono jediné možné vysvětlení je, že tomu soudu je odevzdán právě proto, aby bylo rozhodnuto o vazbě. Takže v tomto smyslu myslím, že to rozhodnutí ústavního soudu není nějak překvapivé, ale je dobře, že tady je a že ústavní soud stanovil další kritéria toho, jak má policie a státní zástupci postupovat. A uvidíme, jaké budou jeho další kroky, pokud přijdou další stížnosti. Mimochodem, už máte nového stínového ministra zdravotnictví? Kdo to je? Nový stínový ministr zdravotnictví zatím nebyl určen. Je to věcí předsedy strany a předpokládám, že s tím návrhem a s tím rozhodnutím nás seznámí teď v pátek na jednání grémia strany. Jedním z těch horkých kandidátů je nepochybně pan profesor Žaloudík a já myslím, že pokud by nakonec pan předseda Sobotka vybral toto jméno, tak je to vhodný kandidát a kandidát, který rozhodně bude pracovat na tom, aby sociální demokracie dokázala nejen představit a obhájit svůj program v oblasti zdravotnictví, ale především bude více než dobrým soupeřem současného ministra pana Hegera. Pane poslanče, děkuji za rozhovor.